V Bučovicích byl v červnu za podpory města Bučovice založen klub seniorů Přístav. Jak vznikl nápad uspořádat pro seniory Přístav? No, já jsem si říkala, že už se pomalu blížím taky k tomu seniorskému věku a říkala jsem si, že se v Bučovicích tak pro seniory ani nic moc neděje. A tak mě napadlo, že oni chodí do knihovny. Paní Pavlíkové jsem o tom nápadu řekla. Ona říkala, že o tom přemýšlí už dlouho, ale potřebovala nějakou takovou jako inspiraci a iniciativu i zvenčí, aby v tom nebyla sama. Takže já ji považuji za spoluorganizátorku a takovou spřízněnou duši, protože ti lidi chodí sem do knihovny, takhle je taková spojka mezi mnou a jimi. Napsali jsme pozvánky, pozvali jsme lidi na takovou organizační schůzku jenom tady zatím v penzionu. No, ukázalo se, že by opravdu měli zájem. A Přístav jsme to nazvali proto, že to je zkrátka slov příjemné stáří všem. A je to takový symbol toho, že po rozbouřeném mládí jsme vpluli do klidného přístavu, nebo plujeme do klidného přístavu stáří. No a zdálo se, že jako lidi to přijali s povděkem, že si jich taky někdo všímá, oni mají pocit, že jsou trošku jako v tom věku už odstrčení. No ale já samozřejmě si uvědomuji, že seniori jsou od 60 do řekněme 90, že každý má jiné představy, takže možná, že výhledově třeba uděláme klub turistů v klubu seniorů, nebo někdo bude jezdit na zájezdy, někdo bude rád, když bude moc přijít jenom do knihovny na nějakou akci. Prostě aby i pro ty seniory se něco dělo, aby měli pocit, že jsou ještě pořád jako platnými občany Bučovic. A jak se můžou přihlásit seniori do klubu? Tak já doufám, že diváci, kteří patří do té kategorie seniorů a uvidí tady tu reportáž nebo ten rozhovor, tak že si přečtou Bučovické noviny, protože v červnových Bučovických novinách bude článek o tom založení klubu. Tam je to sice ještě jako, že to bude, ale my už jsme mezi tím tady na penzionu teda klub seniorů založili. Bude tam i přihláška, nebude mi vkládat, aby se nestratila, bude přímo na odstřižení, takže vyplní jméno, příjmení, napíšou, co by si představovali v klubu a přihlášky se budou vybírat v informačním a kulturním středisku do 25. června. To datum jsme stanovili proto, aby se ty noviny někam nezaložily, aby na to nezapomněli. Takže v Bučovických novinách najdou přihlášku, zanesou ji do IKS a potom paní Pavlíková tady v knihovně vyrobí průkazky a když nás bude hodně, tak uděláme zase ještě takové nějaké slavnostní předávání. Ty průkazky nebo to členství k ničemu nezavazuje, to je důležité, k ničemu ty seniory nezavazuje, ale má to jenom výhodu v tom, že když přijdou na akce města, tak budou mít slevu na vstupném a pokud budou na akce, kde je vstupné dobrovolné, tak budou mít vstup zdarma. Ty průkazky jsou očíslované, na každé akci, kterou budeme pořádat, budeme losovat jednoho výherce podle těch čísel průkazek, takže samé příjemné věci a doufám, že je čekají a že se to prostě podaří uskutečnit a že s podporou města budeme jezdit i do těch divadel, i na ty zájezdy, prostě co si budou přát. Jsem rád, že dneska bylo první sezení klubu seniorů, aspoň teda tak doufám. A doufám, že jak vás tak tady pozoruju, že budete všichni aktivními seniory a že se budete toho konání, které je směrem k této vaší skupině nasměrováno, aktivně zúčastňovat a pokud to půjde, tak samozřejmě využívat toho, co se vám snažíme jako město připravit. Snažíme se tady prostřednictvím paní Procházkové s váma pracovat, dělat pro vás nějaké programy, ale takové programy, ve kterých vy budete opravdu těma účastníkama, ne něco, že my vám budeme něco vytvářet a vy tam jenom to přijdete odsedět. To si myslím, že pro vás není dostatečně důstojné a určitě je pro vás lepší, když budete opravdu mít možnost se v něčem aktivně zúčastnit.